Já bych to formuloval tak trochu směšně a komicky, ale přece jen podstatně. Svoboda má jenom dva základy. Že? Využít všechny možnosti k tomu, aby i jiní lidé měli více možností. Považovat za podstatný to, využívat všech svých možností k tomu, aby jiní lidé měli více možností. A za druhé bych se vrátil k té staré ideji, kterou pořád omílám. Základní svoboda spočívá v tom, žít ve světě, který mi nedefinovali druzí, ale na jehož definici se nějak podíle. No? Definuj, nebo budeš definován, říkal jeden americký filozof. Tak usilovat o to, abych se nějak mohl podílet na definici sebe sama, na definici světa.